Spoštění mezistátní vlak Eurocity číslo 170 Hungaria společnosti České dráhy ze směru Budapešť-Galety Pajaudvár. Pravidelný příjezd ve 13:00 přijede ke třetímu nástupišti na 8. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Podivín, Zaječí, Šachlice, Brno hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Na nástupišti číslo 2 první kolej ukončíte nástup do spožděného mezistátního vlaku Eurocity číslo 277 Slovan.